Poprosil bych, aby sem přišla porota. Jsou tu někde, protože samozřejmě jako každý rok je tady odborná hudební porota, kterou bychom si tuto chvíli rádi představili. Už jsem někdo. Ano, ano, už je vidím, prosím, potles. Vítáme vás na pódiu. Já vám půjčím mikrofon, abych nemusel mluvit. Lukáš vám dá mikrofon a prosíme každého o představení, jak se jmenuje, za kterého dílu a proč byl nominován do takto hodnotné funkce porotce na JUPěvu. Tak ahoj, já jsem Tereza. Z jakého jsme oddílu, který nemáme říkat. Takže vám to neřeknu. Zpívám ve sboru od dětství. Rok jsem taky sbor vedla a hraju na flétny, na kytaru. Doufám, že budu hodnotit dobře. Muzikály mám moc ráda, takže téma mě těší a můj nejoblíbenější je Lví král. Takže ahoj, dobrý den, já jsem Bára, hraju na housle, hrála jsem na klavír a v září jsem začala hrát na kytaru a hrozně mě to baví. Muzikály mám taky ráda a nejoblíbenější muzikál je asi Šakalí léto. Hezké dopoledne, já jsem Judita, zpívala jsem kdysi ve sboru, chodila jsem na hudební školu a hrála jsem na flétny, na klarinet, na klavír, na varhany a pořád ještě hraju na pochodový buben v dechovém orchestru. Dobré dopoledne, moje jméno je Petr. Já teda nejsem nominován za žádný oddíl ani za nikoho, já jsem nezávislý pozorovatel. Co se týče hudby, tak hudbu taky trošku píšu, hraju trošku na lesní rok a na jiné věcí nástroje. Ale to je asi všechno, co se týče, ta muzikál mám k ním veskrze kladný vztah, ale nemám žádný hudbený pokrytí. Já se jmenuji Honza, vystudoval jsem konzervatoř, takže hudbě mám pozitivní přístup a hraju na bicí nástroje, kytary, varhany. Prostě tak jako skoro na všechno. A zabývám se v poslední době tím, že etnickou hudbu a mám každý čtvrtek od 3 do 4 hodinku etnické hudby na rádiu Impuls, tak si můžete poslechnout určitě. A můj nejoblíbenější muzikál je Disco příběh. Tak. Děkujeme porotě. Děkujeme moc, prosíme, odeberte se na vaše krásné místečko, odkud vidíte skvěle na účinkující.